Milí posluchači, vítejte u pořadu Rada starších. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Rada starších, nebo se jí také říkalo Rada moudrých. Poradní sbor, bez kterého se neobešel prakticky žádný přírodní národ. Nebylo na škodu, když mladickou výbušnost ředili a mírnili názory těch, kteří už zažili a věděli své. Proto název tohoto pořadu – Rada starších. Můj dnešní host začal hrát na trumpetu v 11 letech, což znamená, že cvičí a hraje už více než 70 let. V roce 1962 odešel z rodného Slovenska do Prahy. Hrál v sextetu divadla Rokoko a v Redutě a byl i členem tanečního orchestru Československého rozhlasu. Přesto v téměř 50 letech emigroval do Německa a později odešel tam, kam každý jazzman musí, do Ameriky. Vydal více než 20 alb, zahrál si ve filmu Věry Chytilové Kalamita a se svou kapelou Cellula New York hraje skoro každý den. Každý rok se naštěstí vrací na šňůru koncertů do Čech a jen tak jsem si mohla s Američanem a nejlepším československým jazzovým trumpetistou povídat tady u nás ve studiu v Praze. Mým dnešním hostem je Laco Deči. Laco, jsem moc ráda, že tě tady mám. Dobrý den. Děkuji. Laco, já tady vychvaluju moudrost, která přichází třeba s věkem. Má věk pro hudebníka, pro jazzmana nějaký pozitivní vliv? Zkušenost? Už víš, jak, kde, co? A nebo naopak je věk pro jazzmana spíše na škodu? Já nevím, ono to je tak individuální, protože když vemeš největšího hráče, jaký kdy v dějinách žil, byl Clifford Brown na trumpetu, jako říkají všichni Davis, nebo tohle, tak Davis jako byl dobrý, všecko, ale tohle to bylo geniální, to bylo od pána Boha tak daný, že a to bylo jenom 25 let, kdy se zabil v autě. A nahrál takové věci, že dneska si rolují všichni ponožky, když to slyšejí. Řekni mi, čím to je. Je to opravdu výjimečný talent, protože on mohl být matematikem. Ano, on byl matematik, no. On měl strašné mozek, němu to pálilo. On byl takový malý, jenom 5 feetů. Pálilo mu to strašným způsobem. A taky to je na tom hraní vidět. On hrál bezchybně. Harmonicky dokonale. Melodika, tam bylo všechno. A on nebyl moc známý, to furt lidi, furt s tím Davisem, říkají Davis. Uh-huh. A pak říkám, tak si posledně Clifford Browna. Mně se stala taky taková příhoda, že jsme byli to Amura, nebo jak se to jmenete, takové to golfové středisko u Ostravy. Uh-huh. Komura, tak nějak se to jmenuje. A tam je Richard, takový mladší kluk, který to vlastní. On nějak kde obchoduje s elektrikou, nebo něco, šikovný biznismen a to tam celé vlastní. A on strašně má rád jazz. Tak jsme se bavili a říkám, koho tak posloucháš, když hraješ ten jazz? No Chris Bottyho. No, říkám, Ježíš. Toho nesnášíš, že? To je normální modní panák, to je polobuzerant, bohovně to je hrozný, takový nasládlý cukr, víš, takový to. Dobře, ale vysvětli mi jednu věc. No poslouchej, teď, promiň. A tohle ti se říct, a on, tak jsem si říkal, no to bude pěkný blbec ten Richard. A představ si, co se mi stalo. A on mi říkal, no a kdo je dobrý, to je dobrý. Říkám, Clifford Brown. On neřekl nic. A ráno přišel na snídaně a říkal, ty jsi měl pravdu. Já jsem tyho desky okamžitě hodil do smeti a objednal jsem si všechny Cliffordovky. Tak to jsem dal klobuk dole. Víš, že jak to pochopí. Některé lidi to nepochopí. Tak já mám souseda v Americe, který jako pochlastává pivo a kupuje ten americký Budweis. To je alkohol s vodou a je to asi za hodinu hotový. A to je hnus a potom tě bolí hlava, tak to on pije. A já jsem mu dones pravý Budweis, flašky, on to vypil a říkal, no to já nevidím rozdíl vůbec. A stejně tak je to v hudbě. No a nikdo... tak je to i v hudbě, no to nikdo nepozná. No. Clifford Brown je... vlastně dodnes tvůj takový guru, přestože jemu bylo 25, jak už se tady zmínil, když se zabil. A ty říkáš, že on byl zázrak a že vlastně dodnes se od něj učíš. No to je nekonečný. To je nekonečný, co on natočil. A hlavně to byla zase Amerika, že v té době on nebyl nějak slavný. On dodnes nebyl slavný. To taky můj syn, malý Genghis Khan, který hrával v kapele ve škole a tak. Tak ten dirigent, co to tam dával dohromady, tak říkal, kdo se ti líbí z trumpetistů? No Clifford Brown, on ho neznal. Mm-hmm. On říkal, zdaj Davise, tak lidi ho neznal. Ale dneska to začínají objevovat. A teď se začíná se to jako,
dostávat do popředí, protože zjistili, že to je něco neuvěřitelného. Ale hlavně tam bylo štěstí, to je ta z Amerika, že si to někdo, nějaký chytrý člověk všimnul, sehnal prachy a dostali ho do toho nejdražšího studia a natočili to nejkvalitněji. Takže to je tak nahrané dokonale, že to tak dneska málo kdo nahraje. Ty jsi řekl, když jsme se bavili o tom, že Clifford mohl být matematik, no, že byl tak chytrý, že to je na té hudbě slyšet. Ale někdy jsem se setkala s muzikantama, že říkali, na tohle je moc chytrý. Na to, aby ta hudba byla dobrá, je moc chytrý, protože to moc promýšlí. Tak kde je ta pravda? No, tak kde to je... zase to individuálně na člověku, rozumíš? Takže, tak on samozřejmě, Fotr byl pianista, takže on to už v tom vyrostl v muzice. Ale tak, no, tak tam byl ten talent, tam to bylo všecko. Mm. A vkus hlavně. On uměl příšernou techniku a použil to jenom, kde bylo to. Bylo to tak, jak to má být. Mm. Přišel jsi za všechny ty roky, co hraješ a co jsi se sebou nespokojený na to, co je to talent? No, to jsem nešpekuloval, že talent, netalent, ale a to se pořád učíš. Pořád se můžeš učit nový věci. Ty jsi říkal, že tvůj učitel, Carmel Jones, no, tak ten, že ti říkal, i cvičit musíš naplno, pořád musíš být soustředěný. Jinak si zvykneš, a tomu se říká bad habit, si zvykneš a pak to budeš dlouho se odvykat z toho, když se něco špatně naučíš. To já jsem měl takový zlozvyků všelijakých, a pak se to od toho odnaučí, protože to staré ti připadá, že to bude pohodlnější, a ono to není. Ale to zkusíš potom jinak. A musíš to pořád to, až to dotáhneš do toho. To je důležitý. Jenomže jak to sám na sobě poznáš, že teď jsi na cestě v tom cvičení. Já to říkám ze své zkušenosti, že já kdybych nešla jednou za čas, třeba za měsíc ke svojí paní profesorce, tak klidně ještě i teď, jak jsem stará, tak začnu najednou něco cvičit prostě špatně. A ona mi řekne, co to děláš? To je chyba, kterou si dělala před 20 lety. Ty zas myslíš na něco jiného. No. Řekni mi, jako, kdo tebe kontroluje? Kdo je ti těma ušima? Už to zvládáš sám? No, hele, jak moje žena říká, tady napsali tom YouTube, nebo co to je ten Poloxicht, nebo jak se tomu říká, ten Facebook a tohle, toto knihový ksicht. A tohle napsali, já říkám, to mě vůbec nezajímá, na to normálně seru. Já jsem se naučil od Carmela jednu věc. Sám musíš vidět, jestli hraješ dobře nebo ne. Mm-hmm. A to každý muzikant ví. A když tohle to nemáš, tak ti už ti nepomůže vůbec nic na světě. Jenomže on ti taky říkal, že když se ti začne tvoje hraní líbit, tak se na to máš vykašlat. No to jasné. No, takže... no protože to už nemáš tu kontrolu. Mm-hmm. To znamená, že už nevíš, co je dobrý, a už najednou se zamiluješ do sebe, už jsi takový narcis. A to není vůbec pravda. Víš? Nejhorší pocit je takový, to dělal děde Chris, to říkal. Hele, nechoď do té režie to poslouchat, když nahraješ to solo. Nebudeš spát, budeš zamindrákovaný. Když to budeš ještě za 2 měsíce, tak už budeš vidět, že ty špatné noty, co jsi tam zahrál, že ti nebudou tolik vadit, až budeš hledat ty lepší, a že budeš říkat, no není to až tak špatný. A to je pravda. Znamená to, že vlastně teda jako hudebník musíš být pořád nespokojený. No to jo. A nepromítne se to do života? No tak to zas ne, to samozřejmě. Nejsi věčně nespokojený i v jiných věcech třeba? No tak, já o tom nešpekuluji. Tak někdy jo, někdy ne. To je těžká otázka, vůbec ti nerozumím. Já mám pocit, že to hraješ někdy. Ty tak jako se tváříš, že si pořád jako, že nad tím nepřemýšlíš a tak. A já si myslím, že ne, že ty špekuluješ nad věcma. No, když cvičíš, musíš přemýšlet, no. Vybírat si noty a tak dál, protože v podstatě, i ten Clifford tam říkal, když natáčel tu desku s těma houslema, tak říkal, já jsem to měl doma asi měsíc, já jsem to od rána do večera hrál ty melodie a už jsem je uměli odzadu. Mm-hmm. Takže to měl tak prošpikovaný poctivě. A tam to je vidět na tom. Dá se jazz naučit? No tak já nevím, no tak některé lidi se tam, nevím, no tak no hlavně tam jsou dvě základní věci, a to je v klasické muzice, to už ty muzikanti znají všichni, ty to hrají, že mají rytmus a ta harmonie tam je. Že takový houslista nějaký třetí nepotřebuje harmoniu znát, tam, nebo to ne, ale jazzový muzikant musí znát harmonii, protože když hraje nějakou písničku, každá písnička má jinou harmonii a teď ty znát tu melodii, tu harmonii musíš. Mm-hmm. Řekni mi, když si zkouším představit 11-letého kluka ze slovenského Bernolákova, jak začíná hrát na trumpetu, tak slyším dechovku, neslyším jazz.
Jak jsi se ho našel? Jak jsi k němu? No ale to bylo tak, že v té době byly taky ty big bandy, době big bandu, a tak jsme chodili na koncerty, když byl v Bratislavě, ne, pod Hradem, tam se hrály ty big bandy, a teď tam byl Karel Vlách a Barták a takovéhle ty big bandy. A takže já jsem to chodil obdivovat a tam jsem se zamiloval do trumpety, a teď jsem přišel k Ubernáta, to byl z Brna, trumpetista, vynikající hráč, který hrál i sola, i Lidl. A takže tam se mi začala líbit ta trumpeta vlastně. A byl někdy ve hře jiný žánr? Zkusil jsi zbřesknout dechovku? No já jsem hrál dechovku. Hrál jsi? No jasné. A řekni mi, když jsi jako našel cestu k jazzu, tak si tak říkám, že jsi v té době asi neměl moc spoluhráčů, nebo fičel u nás jazz a jenom to věděli znalci? Ale byli taky nějaký takový. Jsme začínali, to bylo tak, že já jsem pak poslouchal rádio, to bylo, se jmenoval Willis Canover, stanice Tangier, a to z Ameriky, on to ve Washingtonu nahrával všechno. A vysílal se to z Tangieru, to byla taková ta translace někde pro Evropu, a jsou to do celé té východní Evropy a takhle. A to byl každý den jazz od 9:15 večer do 10. No a ten Willis Canover, ten, to byl člověk, který se nakonec s nimi v Maďarsku potkal, či za komunismu, mm-hmm. A on tam byl, protože my jsme potom, co jsme natočili nějaké věci v rádiu, když už jsem byl zaměstnaný v tom rádiu, tak jsme nahrali nějaké věci a ty pásky já jsem vzal sebou a tam jsem mu je dal a on to potom vysílal z Ameriky. A já to mám natočené, to byl na krátký vlnách, uh-huh. Natočené s tím fejdem, tam, uh-huh. To mám nahraný a on všechny jména, co tam byly, Sváťa Kočvar, říkal tohle, tak všechny řekl úplně přesně, on byl takový pedant, byl takový nádherný hlas. Já ti to možná dám do toho, můžeš to tam pustit. Dobře, no. Tak si kousíček potom pustíme. No já to tady nemám, ale, uh-huh. Ale já ti to můžu poslat potom. Budu ráda. Ale to a jste on měl ohromný hlas a strašně té muzice rozuměl, neuvěřitelně. Uh-huh. No a on tam vysílal takový ty špičkový lidi, kteří jsou dodnes jako svět, na světě vůbec největší. To znamená Coltrana, uh-huh. Kenobole Drillyho, Clifforda samozřejmě, Blue Mitchella a tak dál. A tam jsem poprvé slyšel Blue Mitchella a pak Clifford Browna. Víš? A to mě strašně chytilo. Hmm. A předtím jsem jako toho Davise jsem znal a tohle. Tak Davis byl dobrý, fajn, tak Clifford o něm říkal, on byl smooth. A to byl, on byl smooth, on měl feeling, byl to pěkný. Ale tohle to bylo dotažené až do konce. Byl tak dokonalý, že to je jako neuvěřitelný. No a takže takhle jsem se z toho učil. A pak, když jsem došel do Ameriky, tak jsem hrál s různýma kapelama, ale nejvíc jsem hrál s tím Bobby Eddie Buster. To byli dva černoši, s tím jsme hrali asi 20 let spolu. A takhle jsme si občas se někde ožrali a jsme mudrovali a najednou Eddie mi říká, you play like us. A říkám, jak to myslíš, jako my? No jako my černý. A víš, jak to vzniklo? Já jsem nevěděl, že Clifford byl černý a Blue Mitchell. Aha. Že to bylo z rádia. Jasně. No. Ale já jsem s nima ještě zažil velkou mm-hmm. story, to ti musím říct. To byli ohromní kluci, bez vany. A my jsme hráli ve Stanfordu a tam byla taková kapela asi 12 lidí a to byli sami černoši. Tam byl George Baker a tohle. Já tam byl jedinej bílej v té kapele. Víc. A to byl pro nějaký černý biznismeni, takový ty zazobaný tam měli. To byla taková private party, ale bylo tam asi 50 lidí. A když byla pauza, tak tam přišel mě Kane, měl takhle paličku, frajer, klobouček. Uh-huh. A to byl ten boss, co to organizoval. A přišel tam a říkal, who is the band leader? A ty říkal, my. Bacha. Ja, říkal, my. Hm? Jak to, že tam máš toho bílého trumpetistu, uh-huh. rasista? Uh-huh. A Eddie říkal, Laco, pojď sem. Tak jsem tam přišel. Já jsem jako bojácný, co? Já už jsem věděl, že něco yeah. bude. Eddie byl mazaný. Říkal, víš, co mi udělal ten? On mi říkal, že je bílej. A ten otáhnul do prdele, rozumíš, svešená hlava. Jo. Řekni mi, myslíš si, že dneska, protože tehdy si ten klient v tom Stanfordu fakt stěžoval a ti kluci tvoji v kapele černoští se prostě za tebe, za tebe postavili. Stalo by se ti to dneska taky? A nebo BLM už si našlo jinou cestu? Těžko. Ty muzikanti tam, ty jsou úplně jiný, víš. To jsou většinou inteligentní lidi a chytrý lidi, nějaký rasismus tam. To tě odnaučí rasismus, víš, tak je ten.
Co tě odnaučí na sebe? Teda jsi v Americe, víš, že poznáš hodný lidi, poznáš žida, který s tebou vyjebe strašným způsobem, pak takový, který ti pomůže nesmírně, jako je Bergman doktor, který se mnou hraje perkašní, 20 let jsem měl pojištění, dával nám léky, všecko. Víš, takhle to je. Že to je o lidech, všecko je o lidech. A je tam teď jiná situace, než když si tam svého času emigroval? Právě mám na mysli třeba to Black Lives Matter a podobně. No tak to jsou lidi, to jsou zase, to jsou ty negry, no, to je negrovina tohle. To nebude nějaký doktor dělat takovéhle kraviny. Na to ani nemá čas, je v nemocnici a pracuje. To je jako povedal Trump, povedal krásnou větu. Jak když byli, když ho zvolili za to prezidenta a ty lidi začali protestovat, jakože. A bylo to asi v sobotu, to poledne v jednu, v 11 hodin strašná stávka, tam šla sami mladí. A Trump říkal, podívejte se na ně. Jak může někdo v 11 hodin dopoledne protestovat a není v práci? A to je přesně ono. Víš co, já když přemýšlím, ty jsi opravdu zažil Ameriku ze všech možných úhlů pohledu. Ty jsi ji zažil jako emigrant z komunistického režimu, ty jsi ji zažil jako člověk, který hrál v Central Parku, aby si uživil, pak jsi ji zažil už ale také jako úspěšný hudebník a vlastně mezinárodně uznávaný hudebník. Zažil si, řekla bych, v té době ještě úplně svobodnou Ameriku, tak jak jsme ji měli rádi z filmu Lid versus Larry Flint, a zároveň si zažil potom Ameriku, která bojovala společně proti Trumpovi a teď zase za Joe Bidena. Řekni mi, jaký pozoruješ? Co pro tebe Amerika znamená dneska? Já jsem vyjmenovala jenom takové základní mezníky. Vnímáš to taky tak? No tak já jsem v podstatě, já na tu politiku jsem se nezajímal moc, ale jednu věc jsem zjistil, že už jak Reagan, jak byl skvělý prezident, úplně ohromnej. No a ten Bush byl takový divný, to jako to, no, ale pak tam byl Trump a to je úplně geniální člověk. Předtím ještě Obama? Obama to bylo takové to, nic moc, tam špatná ekonomika, on se v tom nevyznal, když to Trump je úplný fenomén obchodní a ještě člověk, který mluví, o co si myslí. Ty všichni ty blbové mají papír napsaný, ten Biden, který má pleny, tak má tady napsaný papír, takhle kouká s těma očima na tu tabuli v televizi, aby to tam přečet. Chodí takhle po schodech, aby mu nevypadla plena. To je normální blb, to je načasované z nějaké mafie, tam je nastavený. Protože on například udělal takovou věc, že on Texasu to vyhrál. Texas ani jsou všichni republikáni, tam nikdo není. Tam skoro tam ani neexistují to republikáni, jak tam mohl vyhrát. Takové chyby dělal. To no, podvod. No z Kalifornie se teď lidé dost hromadně stěhují do Texasu, protože Texas a jeho vnitřní politika je republikánská. Že jo? No jasné. No. Řekni mi, čeho jsi vlastně nejvíc, že jsme tak už sklouzli teď do současnosti. Ty jsi svého času řekl veřejně, že Donald Trump je nejlepší prezident. No jo. Zůstali ti kamarádi potom? Protože... Ale jo, no tak největší sranda, že můj švára, který utek do Německa, a on je výborný doktor, tam otevřel nemocnici všecko, a ten strašně říkal, ten Biden, konečně tam je, tam ten Trump, to je takový blb, ten mluví blbosti. Ten vůbec nemluví blbosti. Vůbec. On mluví to co má za... A to nejsou vůbec blbosti. On například víš to, že k té krávě, té Clintonové. V té veřejné debatě? No, to ti neříkal. Já jsem to četla. No, to je neuvěřitelný. Oni řekl, ona je rýpala, že jak máš ty vlasy udělaný a to. Ona říká, ty to mě rýpeš. Nemáš ty náhodou krámy? A ona říkala, nemám. On říkal, nekecej, ty ti teče krevy z očí. To není to zlatý? No je to brutální, chápu, no to že brutální, se to líbí to je, tobě, ale je to mazec. No to krásný, to je kráva neuvěřitelná, to je vesnická cibule, advokátka, úplně blbá, která normálně chtěla být starosta New Yorku a oni dali otázku, že jako o Broadway, ona neviděla, že tam jsou dvě Broadway v New Yorku. Že je West Broadway, taky to vůbec nevěděla nic. No tak to je... To je jasný. Když se o tom tak bavíme, tak čeho jsi tedy nejvíc cenil na Trumpovi a jeho politice? No vůbec to jednání takové, víš, že to je, to se mi strašně líbí, takové otevřené. Já znám i lidi, kteří u něj dělají, strašně si ho pochvalují všichni. On je na rovinu, když někdo nasere, tak letí na ulici za minutu. No, takže tak to tam má být. Ale, On jemu nemohli dokázat, ale vůbec žádný podvod, žádnou korupci. On nic špatného neudělal, nikdy.
Oni jsou z toho nešťastný. Nakonec se ukázalo, že to skutečně byl komplot. No to komplot, samozřejmě. Co se týká jako jeho spolupráce s Ruskem. Jasné. Mu vytýkají, že má takovou ženskou. Říká, no ale hezká. Američanky jsou malý tlustý, říká. No to prolomí, no, takhle, to řekne, prolomí ledy. On prolomí takové věci. Řekni mi, podle nedávných průzkumů si skoro 3/4 Američanů přes 70% nepřejí, aby znovu Joe Biden kandidoval. Jak vlastně vypadá Amerika pohledem Američana, který ale se přesto dívá ještě trochu zvenčí, protože je cizinec? Jak vypadá teď Amerika? Ne, oni se nedívají. Oni se nějak, jak můj pohled. No. Uh-huh. Tak já nevím, no tak... Ono se to moc, ono se to až moc nemění, protože já se pohybuji mezi kamarádama. Uh-huh. A to jsou většinou muzikanti. Nebo jsou to jako ten, povedzme, Gary Gripple, to je výborný kytarista. To já jsem ani dlouho nevěděl, protože jsem si hrál hodně kšeftu. A on je doktor, operuje nohy, specialista na nohy, má asi 4 nemocnice a tohle. A on má ženu. My říkáme Foolishy, to se jmenuje Fooly, je Foolishy. A ona je kamarádi s mojí ženou a ona je strašně Bidenovka. Mm-hmm. A moje žena je Trump, samozřejmě, volila Trumpa taky. No a takže se radši nehádá s ní. Představ si, co se jí stalo. Ona je takový lidumil a teď byla nějakou holku, asi 25 letů, měla dítě a někde se s ní potkala černoška a že nemá peníze, že nemá jde bydlet a tohle. Tak ona je zaměstnala. On má těch 5 nemocnic. Že by tam dělala někde v tom ofisu, víš. Mm-hmm. Tak je zaměstnala. A říkal mu, moje žena, počkej, ten šlápne do hovna, ta šlápla do hovna, to se bude divit. A to my známe tohle. Mm-hmm. A ona taková naivní a teď, to jako fajn, tak se jí tam vzala všechno, podepsali smlouvu. No a vůbec nepřišla první den do práce. Přišla asi za 14 dní. Tak jí to nevyšlo, no. No počkej, a teď to nevíš. Nevím. Došla a řekla slavnou větu. Došla tam a ona mi to říkala, kde jsi byla 15 dní? Takhle se mnou nemluv, to je rasismus. A teď se chytila za hlavu. A teď, no. Hmm. Protože Biden zaved tak, že zaved ty dávky, ty žebračenky, zaved tak, že když ona bude dělat někde ve Walmartu za kasou, tak vydělá asi o $200 méně, než dostane žebračenku. Takže nemůžou nikde najít, furt hledaj, hajden, work, furt hledaj. Hmm. Nemůžou najít, nikdo se do práce dostávají žebračenku. Když porovnáš Ameriku, do které jsi přišel v tom roce 85 a tu současnou, co se hlavně změnilo? To bylo takové například v Harlemu. Hmm. Byl všude bordel, papíry, plechovky, tohle a na každém rohu se hrálo. Hmm. Sice zadarmo nebo za něco, ale všude, teď jsou tam 20 kluby, je tam čisto samozřejmě to. Takže to bylo dobrý, no. A my jsme hráli dva kšefty denně. My hráli odpoledne ve 4 hodiny a pak večer, nebo takhle. To všechno se zmenšilo, je to míň a míň, no. Já se vůbec nedivím, že jsi emigroval, když tě tak znám a takovou tu tvoji svobodomyslnost a navíc jazz, že jo. Ale dost se divím, že jsi emigroval tak pozdě. Já jsem pořád nějak, to bylo, jak jsem hrál v tom rádiu, tak já jsem tam vydělal slušný peníze, my jsme se měli dobře v tom rádiu. V tom točku, jo. Doprovázali ty zpěváky, jsme nahrávali playbacky, pak jsme to šli točit televize, tam jsme byli zelený ksichty, protože jsme přivožrali, když to bylo natočené, tak jsme jenom magírovali. A občas jsme zažili takové krásné srandy, že jsme nahrávali někde a nějaký zpěvák tam zpíval něco potichu nebo to. A najednou psal zvol takové. Milan Hurík, jak tam takhle byl přihožený, spadnul saxofon. To byly takové, a velký zážitek byl ve východní Německu, na to v životě nezapomenu. To umřel právě teď, umřel Venca Tiefa. To byl jeden geniální lídr trumpetista, ale světový, skutečně. A ohromný člověk, ohromný, já jsem měl hrozně rád, strašný hráč. Ale úžasný. Úžasný. Já jsem neuvěřitelný lídr. Ten to měl komplet, jak ten Clifford Brown měl ty sola, on měl ten vršek měl tak zmáklý. Ale všecko. Já jsem s ním zpívala v Japonsku, tak si to pamatuju. Strávila jsem s ním 15 hodin ve letadle. On čistě bezchybně. Geniální. A Venca, my jsme tam dělali ve východní Německu, v Lipsku někde. Ne, Berlíně, východní Berlíně to bylo.
televizi jsme dělali nějaký Kessel Buntes nebo to. A teď tam ještě byl takový dětský sbor, asi 14 členy. A to byli Němci, víš, děti německý. A měli ty pionerský šáty a takhle. A Vence, jak byl ožralý, tak už tam běželi kamery a on to tam se zapomněl v šatně, pak tam šel pozdě. A mezi týma pionerima se natlačil a říkal, umní Hitlerjugend. A to jsme byli půl hodiny, nám tekli se si smíchy. Umní Hitlerjugend, to čučí. Jsem dětem asi taky tedy. Ale jsme měli hovno. No, ale já jsem se vlastně ptala, proč jsi tak pozdě emigroval? Já si teda ještě, že si trošku odpovím, tak já jsem četla poznámku Milana Ulricha, právě saxofonistu, který ti vždycky říkával, co tady ještě děláš? No, Milan Ulrich říká, no. Co tady ještě děláš? On vždycky takhle mluví, no. Co tady ještě děláš? To bylo vždycky takhle. A s Milanem ti řeknu taky krásnou story. Tam byl trombonista Miroslav Kužel, který říkal, můžu udělat takový malý, zdezavý, geniální hráč, Milan, úžasný hráč. A oni se nežrali. To Milan, to byl původně Brňák, ale už Praha, tohleto. A Čuďa vyšel z vojenské školy, ale hrál jako frázoval jazzový, byl to ohromný muzikant. Mm-hmm. Ta vojna mu neuškodila, akorát pomohla, protože tam od vojny vyšli výborný muzikant, jako Mirek Kejmar, geniální, jeden z nejlepších klasických hráčů, světový. A oni se nežrali. Mm-hmm. A takhle, samozřejmě, jednou jsme byli někde na zájezdu, a teď tam byly nevidné volné stoly, takže ty skupinky seděly takhle, co byly pohromadě, víš, už byly rozdělený. A tam byl volný stůl, tak tam seděl Milan Ulrich a dědek si k němu Milan Ulrich a Čuďa si k němu přised. Ne, to byl dědek Kryzl, to nebyl Milan Ulrich, to byl dědek Kryzl. A dědek Kryzl tam seděl a tak si přised Čuďa k němu a teď tak seděl a já taky, hned jsem si tam seděl, to bude dusno, to chci vidět. Oni takhle koukali po sebe a najednou dědek říkal, hele, Čuďo, nic vezli vám, víš, já jsem pěkný čurák. Ale dětku, nejsi čurák. Ale jsem čurák, ale nejsi. A jsem hrozný čurák. Nevíš proč? Protože hraju s tebou. Nechybělo ti pak tohle v Americe, když jsi odešel? A tak tam mají taky, oni mají taky dobrý srandičky, taky mají. To je jako Češi, to je. Jasně, ale pořád jsem se nedozvěděla vlastně, proč tak pozdě. Co jsi tady ještě, na co jsi čekal? Že jsem hrál v tom rádiu, uh-huh. Já jsem je hodně kšeftu, já jsem se neměl špatně, víš. Uh-huh. Ale pak tady byl Sunny Constanzo a ještě to tak Dave Vekla a tohle a pak jsme to ze Sunny Musu nějak utokli, až přijdeš, tak budu mě hrát a tak už to jelo jedno s druhým. Uh-huh. Pak jsem tam přijel do Ameriky, pak jsem taky u něj hrál. Do té doby, než umřel Sunny. Ty jsi měl ale mezi přistání v uvozovkách v Berlíně, byl jsi nějakou dobu v Německu a vím, že chlápek... Ne, já jsem utek rovno do Kolína nad Rýnem. Do Kolína, aha. No. A chlápek na imigračním ti radil, ať do Ameriky nejezdíš, že v Německu se budeš mít líp. A ty říkáš, že v Německu si nezůstal, protože tam se člověk může naučit montovat bavoráky, ale nehrát jazz. Skutečně je to tak? No tak jazz, oni vynašli jazz Američani, ne? Ano, ale... A tam se u toho, tak nebudeš kupovat do Ulaanbaatar komputer. Aha, je to tak, že prostě, když se chce jazzman stát skutečným jazzmanem, tak musí do Ameriky? No je to nejvíc, no tak taky se hodně kluci učí, že studují ty americké hráče, takže potom to je taky systém dneska už jako dobrý, no ale je to tam prospěch, to tam ten systém hraní je taky úplně jiný, protože oni hrají hodně standardy, takový ty jazzový, protože se sejdou, tak musí hrát standardy, tak, tak tam to jede takovým způsobem, že co budeme hrát, tak budeme hrát Horace Silvera. Tak Horace Silver víme, že napsal Nika's Dream a Preacher a napsal ten Strolling, to jsou úžasné skladby. A tak řekl, co budeme hrát? OK, Strolling. OK, tak udělá takhle rukou, ukáže pět prstů dole. To znamená pět Bček a už jedou. A nebo takhle ukáže, to je nahoru dva křížky. A už jedou, víš. Takže to, když jsem přijel Evropani, nejsou zvyklí. Já jsem měl takový, Greg Hartley se jmenoval, pianista, tomu bylo 16. Přišel se mnou nahrávat, byl takový kluk, takový šmatlavý, a ten už uměl tak tisíc standardů z paměti. Z listu zahral úplně všecko, strašný hráč. Víš, takový. A to mám taky nahrávku, jsme nahráli, to se jmenuje Bicyklo, to můžeš potom pustit. Tam hraje piano. To zahrál z listu všecko. Takový. A kolik mu bylo, 16? 16. Nebo Ken Jaffrey.
saxofonista, neuvěřitelný. Ten bylo 18, když jsme hráli spolu. A on nastoupil, když mu bylo 18, bylo to potom odešel a hrál s Frank Sinatra, s tím big bandem. Laco Deči, moc ti děkuji za tvůj, jako vždy naprosto originální pohled na svět a na život lidský. Děkuji ti mnohokrát. Děkujem. Milí posluchači, pro dnešek je to vše. Na našem webu ale najdete tolik dalších pořadů, že je můžete poslouchat i několik dní v kuse. Naše vysílání najdete samozřejmě i na našem Facebooku či YouTube, ale poslouchejte nás prosím hlavně na našem webu. Tam je větší naděje, že vám jednoho dne nezmizíme. Zároveň děkuji vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.